Takže ahoj všichni, dneska se podíváme na druhý pohled se mnou ty Kvělou Zírou. Ukážeme si vlastně takový ty další věci. A už bych se dneska kouknul na právě že větší flašku, kterou si tady zaškrtnem. A bych se už rád podíval na konstruktor a samozřejmě na stavbu. Další taky bude mít v základní fabrikátor, nabíječku bych si rád udělal co nejdřív. A to je tak asi všechno. Když se koukneme, tak nálev budeme potřebovat malou, tu máme dvě skla, čtyři titany a jedno stříbro. Se stříbrem by mohl být problém, protože to je až tamhle na ostrově, nebo tamhle jakože u ostrova. Takže tam se teďka nejspíš pojedu kouknout. Po cestě si tady samozřejmě ještě nabírám nějaký materiály, které se budou hodit. Pak nám dospadl teď titán. Tady už jsme byli v jednom díle. Pokud jste nám neviděli, tak tady budete mít odkaz. Našli jsme si tady vlastně ten konstruktor. Našli jsme si tady fabrikátor a tu skřínku. A zvláštně i vlastně základy. Ty celý základny, kterou si budeme stavět. A teď už zase pod vodu. Počasíčko zrovna pěkný teďka není, ale snad to nějak přežijem. Padají kroupy. Tady vlastně pokračuje Twisty Bridges, ale my teďka budeme potřebovat najít ten ostrov, který je ještě kus odsaď. Takže kolik tak ještě? Tady je hora. No a já tam doplavu a potom se zase uvidíme. Už jsme tady. A teďka tady budeme potřebovat právě nazbírat nějaký to stříbro, nejlíp i zlato, protože to se bude co nejdřív hodit. A za chvíli tady nejspíš uslyšíte příšeráky. Takhle jim říkám, oni se ve skutečnosti jmenují trochu jinak. Jsou to ty kryptosuchové, takhle se to říká. A jsou tady všude potvory. Takže určitě není dobrý se k ním přibližovat. Poté vás okamžitě zničí, můžou vám zničit i ponorku. Slyším. Můžou vás zničit právě že i ponorku. No. Teďka jsem ho tady zaslech. V té válnici teďka venku asi nic neuvidíme, takže budeme jenom tady vevnitř. No. Teď jsem to tak blbě, pod vodou prostě. Nějaký takovýhle ty věci, jako je stříbro. Trošku zlata by se mě ještě možná hodilo. Tady žádný jsem ještě nemám. Takže teď se tady zase zaplavím nadechnout. A myslím, že by to mohlo být všechno. Ne, ještě. Ještě budeme potřebovat 3 stříbra, pokud se nepletu. Takže ještě ne. Jedno stříbro. Tady ten měď. Tady. No, další takovýhle ten míček se stříbrem. Argentinovi je tady další stříbro. Už jenom jedno. Ještě pořád jenom jedno. Galenitovi, v něm je olovo, to už vím. Mně z ní padne titan. To bych jinak nebyl já. Až měl takovýhle štěstí. Asi se doplavu nadechnout. Titanu máme víc než dost. A poslední stříbro, a máme to myslím. Stříbro potřebujeme na elektrikářské sady. Kterých budeme právě vyrábět tyhle věci. Kryptosuchus. Kde je?
Tady je. Vidíte ho? Dokonce dva tady jsou. Takže nechci vidět, co se stane, jestli mě pohryžou, takže radši plavu okamžitě pryč. Asi se uvidím, až budu doma. Nemáme sice stříbro na všechno, ale teďka si nemůžu dovolit tady bejt. Takže už jsme doma. Myslím, že to mi... Jo, stihl jsem to. Stihl jsem tady ještě sebrat jedno stříbro, který teda rovnou bude moc využít. Máme tady spoustu věcí, ale teďka si sundáme lahev, protože tady budeme potřebovat tohleto. A pak ještě baterku. A tady potřebujeme služkovníky, ty máme. A měď, to bychom měli mít taky. No, ještě jednu měď si radši vemu. Takže materiály, teď bych to nepoplet. Takže sklo. Dvakrát. Pak baterku. Elektrikářskou sadu taky dvakrát. A mědělej drát. A ještě počítačový čip to chce, jo? Takže dva vzorky plochého korálu. Takže rovnou, no, samozřejmě bychom si mohli vzít lahev. Ale... Takže já zase musím sem do té hloupy ke žralku. Protože potřebuju vzorek plochého korálu, který se dá najít jenom tady. Twisty Bridges. Takže zase musíme do hloubky. Doufám, že mě nic nepokouše. Tady jsem se tady jako ztratil. Jo, dobrý, už jsem správně. Vzorky jdou poznat docela jednoduše, proto jako jedny z mála věcí. Tady svítěj takovouhle krásnou září. Tady máme jeden. Do plavu se rovnou ještě nadechnout, abych se neutopil. Koukám, že už tady máme jenom 50% energie. Což teda za chvíli budu potřebovat. Určitě. Vlastně tu nabíječku.